Pamatujete si, jak jsem 3 měsíce zpátky říkal, že jsem koupil 8 krabic sběratelských figurek a že tolik krabic už nikdy v životě kupovat nebudu? No, musím se k něčemu přiznat. Jo? Vidíte dobře? Je to přesně tak? Koupil jsem jich tentokrát 13. Aha. Na Discordu jsme se trošku zbláznili, protože se najednou ozvalo dohromady 39 objednávek, včetně té mé, na sběratelskou sérii číslo 29. No a tak byť jsem říkal, že 8 bude maximum, co budu brát. Mám jich tady teďka aktuálně 13 krabic, což je neuvěřitelný. Kupal jsem opět na Legéniu a tentokrát si myslím, že ta krabice je opravdu nádherná a tak si ji pojďme společně otevřít, ať vidíte, jaká krása se skrývá pod tímto kartonem, protože tohleto je něco, co jen tak prostě často neuvidíte. Krásná oranžová krabička. A co mě teda překvapuje, tak tady je čarodějka, tady je Lloyd, nebo teda tajemný Ronin, ale všichni víme, že je to Lloyd. A není tady nikde ten Bionicle, který by měl být údajně jako nejcennější. No a jelikož máme tenhle ten zvuk, všichni určitě rádi, pojďme si vysypat jednu krabičku na zem. Ať tady z toho máme pořádný maglajs. Já to teďka musím všechno rozstřídit, rozdistribuovat mezi lidi, kterým jsem to slíbil. A doufat, že nebude nic chybět, že bude všechno v pořádku a že se toho zbavím. Úplně krásně to vyšlo, protože zítra je 2.5. Jasně, vy to asi vidíte už zpětně, ale vezu spoustu těch věcí rovnou do Lego Storeu na dny Star Wars, tady to bych asi možná mohl taky už zahodit, na dny Star Wars, kde si to lidi přeberou a já se tak možná mnoho z těch krabiček zbavím, no zbytek budu muset poslat, doufám, že mi zbyde aspoň ta jedna moje. Nevím, jako jsme se zbláznili. Ani se neptejte, kolik to stálo peněz, to nechcete vědět, věřte mi, že to fakt nechcete vědět prostě. Masakr. Jako dobrý, no. Jestli jsem se někdy stěžoval, že mám málo sběratelských figurek, tak si myslím, že teďka už si stěžovat asi úplně nemůžu. Ale kolik jich tam je? Tak je to 39 sérií krát 12. To je hodně. To je hodně. Wow. No a pokud počítám správně, tak je to nějakých 468 figurek. Z nich jsme právě 36 vysypali na zem. No, doufejme, že ty, co jsou na zemi, tak se nevezme zrovna nikdo. Komu na tom záleží, zdravím Rádese, zdravím Pompa a ostatní. Jdeme to rozstřídit, přátelé, jdeme to rozstřídit. Bude to boj, ale musí se to udělat. Jste blázni, lidi, jste blázni, jste blázni, jste blázni, jste blázni. Fakt jste blázni. O několik dnů, možná dokonce týden později, se mi tady za prvé uvolnilo místo a za druhé se mi tady objevil zbytek sérií. Velkou část jsem jich už poslal, tady už je to, co zbylo, to znamená, tamhle jsou dvě, tam jsou dvě, tam jsou dvě, tam jsou dvě, tam jsou dvě a tamhle ta v krabičce, to je ta moje. To znamená, mám jich tady aktuálně kolik? 2, 4, 6, 8, 10, 11 posledních sérií, co mi zbylo. Všechny ostatní už jsem odeslal jejich majitelům. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl, to všechno dorazí. Každopádně takhle nějak to třídím. Mám to rozstříděné hezky podle čísel. 1, 2, 3, 4 až 12. A to se vlastně opakuje v každé té krabici. Jenom to spodní patro prohazuju opačně. To znamená, tam vlastně jde jednička tady a 4 tady až dále, aby to bylo stabilnější. Mohl bych to asi teoreticky naházet na sebe, ale ono by to potom bylo jet na streamu a to by mě jako vadilo. No a tyhle ty byly seřazený, bral jsem je sebou do storu, zůstaly u mě a tak jsem z nich udělal tu svoji, aby to bylo seřazené. Každopádně posílám to, když to vyjde i s krabicema. No a jinak to balím do těch původních, do kterých to přišlo. Zatím se někdo nastěžoval, no, tak takhle nějak to funguje. No a kdyby vás zajímalo, v čem je výhoda mít tady tolik figurek, tak si můžete postavit krásnou pyramidu, která vám tady ukáže, jak krásné krabičky tyhle ty oranžové reálně opravdu jsou. Teď doufám, že se trefím. Vypadá to, že se snad, jo. Což je sice super, ale zabírá to dost místa. Takže je čas se toho zbavit, poslat to do všech koutů republiky. Vy, kteří jste si u mě objednali figurky, napište mi, že vám to rozdělilo v pořádku. Vy, kteří byste si je objednat chtěli, tak jak vidíte, tak příště už budeme si objednávat 20 krabic, nebo já nevím, kóre si fakt bude ten čerek, což jako říkali, že asi bude.
Hustý. Když jsem to začal dělat před pár sériemi zpátky a brali jsme, myslím si, 1 krabici a 2 série k tomu, nebo možná 2 krabice, tak mě nikdy nenapadlo, že si to rozjedáš takhle a že se tady z toho úplně absolutně zblázníme, ty brďo. No dobrý, no. Tak hele, někdo to dělat musí, no. Mějte se hezky. Čau.